Bod číslo 1. Najdi si nějakou závislost. Škola je hodně stresující a ty na to, aby ses vyčiloval, potřebuješ nějakou závislost. Nejlepší, co můžeš udělat, je, že vezmeš mobil a najdeš si nějaký brain rot content, na který budeš koukat celý den, protože když na něj koukáš, mozek ti nefunguje, nepřemýšlí a ty nemůžeš být ve stresu. Další, co můžeš zkusit, jsou cigarety anebo hulit trávu. U cigarety si uděláš tu svoji pauzičku a u hulení trávy se vždycky vyčiluješ, nažereš a usneš. Jestli se chceš posunout na další level, tak začni kouřit vapíčka, protože ty můžeš kouřit doma a nemusíš kvůli tomu chodit ani ven. A jestli to chceš posunout na úplně největší level, tak začni brát kratom, anebo si kupuj takový ty nikotinový sáčky do pusy, protože tyhle věci můžeš dávat i o hodině a nikdo to nepozná. Takže ty můžeš být furt sfetovaný. Bod číslo 2. Nepoužívej kalendář. Nezapisuj si žádný deadliny, ani co kdy máš odevzdávat, co kdy máš dělat a radši každý den přemýšlej nad tím, co kdy máš dělat a non-stop se stresuj kvůli tomu. Bod číslo 3. Všechno odkládej na poslední chvíli. Když už teda náhodou budeš vědět, co máš dělat a kdy to máš odevzdát, tak to prostě nech až na poslední chvíli, protože semestr je dlouhý, ty máš nejspíš školu jenom 3 dny v týdnu, takže času máš hromadu a zvládneš to prostě před tím deadlinem odevzdat. Takže nech to bejt, všechno si to nakup a pak to udělej všechno najednou. Bod číslo 4. Kalit. Buď takový ten člověk, co vždycky řekne ano. Protože kdybys někam nešel, tak přece o něco můžeš přijít. Jenom takhle přece budeš mít nejvíc zážitků z té vysoké školy. Takže běž všude a každý den kal, nebo aspoň co nejvíckrát za ten týden. Bod číslo 5. Obklop se toxic lidma. Ve škole je hodně lidí a feťáci a toxic lidi se poznají úplně nejjednodušejc. O čem se s nima můžeš bavit? No může to být drogy anebo nějaký drama. Takže běž za nima, začni se s nima bavit a říká se, že jsi průměr 5 lidí, se kterými se bavíš, takže se těch lidí drž co nejdýl a budoucnost máš jasnou. Bod číslo 6. Ignoruj svoje zdraví. Spánek přece nepotřebuješ a kdybys náhodou spal, tak spánek je nuda a o něco bys přišel, takže furt jenom kal, nespí a pak ráno, když už po těch 3 hodinách spánku jdeš do té školy, tak nestihneš snídaní, tím pádem si můžeš dát prostě to cígo a kafe a jít na to. A po škole ne, že tě napadne jít sportovat. Prostě si dej nějaký reelska, zahul si, zakuř si a večer to všechno zopakuj. Bod číslo 7. Žij jenom školou. Pokud seš ten jeden výjimečný případ toho člověka, kterýho ta škola náhodou baví a to učení ho baví, tak nedělej nic jiného. Neměj žádný koníčky, neseznamuj se s lidma a s nikým nechoď ven, prostě se jenom uč, protože ten červený diplom určitě stojí za to a budeš na sobě hrdý, až zjistíš, že jsi na té vysoké škole neudělal žádný vzpomínky, na který bys mohl celý život vzpomínat. Bod číslo 8. Studuj obor, který tě nenaplňuje. Když už teda ses dostal na nějakou tu školu a zjistíš, že tě ta škola nebaví, tak ne, že tě napadne zkusit jinou školu nebo jít prostě radši pracovat. Už tam seš, už to doděláš přeci, ne? Je jedno, že tě to vůbec nebaví a nenaplňuje a v životě to dělat nechceš. Bod číslo 9. Nikdy nepros nikoho o pomoc. Když něco nevíš, když nevíš, jak se dělá ta seminárka, když nevíš, jak se počítá ten příklad, tak se neptej ani učitele a ani spolužáků. Takže se v tom radši plácej, než aby se z někoho zeptal. Bod číslo 10. Uč se pasivně. Ve škole nedělej nic navíc, nezapojuj se do hodiny, nezkoušej přemýšlet a všechno dělej s ChatGPT, protože ti to ušetří čas a většinou to bude správně a ty bys mohl přece udělat chybu, kdybys někdy přemýšlel. A když už se náhodou budeš učit třeba na zkoušky, tak vždycky měj v ruce mobil a nebo u toho koukej třeba na seriál, protože proč bys dělal jednu věc, kterou můžeš mít hotovou třeba za 3 hodiny, když to můžeš přece dělat celý den, protože děláš multitasking. Bod číslo 11. Spolehej se jenom na štěstí. Každý máme někdy štěstí a přece když máme štěstí a dáš tu zkoušku klidně i na lak, bez učení, tak přece ušetříš čas, který bys si strávil tím učením a můžeš chillovat. Takže věř tomu, že tu zkoušku dáš i bez učení a až to prostě nedopadne, tak se nic neděje, půjdeš znova, zopakuj si ten předmět, budeš na sebe hrdý. Bod číslo 12. Vyhýbej se z odpovědnosti. Když už ti ta zkouška teda nevyjde, protože jsi na ní neučil a štěstí jsi neměl, tak nezapomeň to všechno svíst na učitele nebo na své spolužáky, anebo jak ten školní systém je úplně na Nikdy si neber za svoje činy zodpovědnost a vždycky to sveď na někoho jiného. Bod číslo 13. Až po zkouškách. Vždycky, když budeš chtít něco začít,
třeba začít fitko, začít běhat, začít jiný sport, nebo začít nějaký jiný svůj side hustle, business, anebo chceš třeba přestat s tím kouřením, který se teda naučil, nebo nějaká jiná droga, tak vždycky si řekni až po zkouškách, až další semestr, až další týden, až další měsíc, až další rok. Takhle to dělej i v životě a můžu ti slíbit, že ničeho nedosáhneš, což je právě přesně to, co ty chceš. Bod číslo 14. Instantní uspokojení. Při tom studiu od té školy nedostáváš nic, jako co by tě mohlo uspokojit. Ten dopamin se ti zvedne až úplně na konci, po těch 3 nebo 5 letech, nebo jak dlouho studuješ, až dostaneš ten papír a budeš si říkat, jo, zvládl jsem to, budeš z toho mít radost. Ale mezi tím žádnou radost mít nebudeš, takže si ji musíš udělat. Takže scrolluj, nebo moje oblíbené online nákupy, furt si něco objednávej, abys měl furt nějakou radost a motivaci se učit. To jsou top věci, které můžeš dělat pro to, aby si vyšlehl dopamín a aby si zvládl ty roky na té škole, než ti dají ten papír. Bod číslo 15. Žij život bez cíle. Při tom, jak studuješ ten obor, který tě třeba ani nebaví, tak ne, že budeš přemýšlet nad tím, co po té škole budeš dělat, co budeš dělat za práci, nebo jestli si chceš udělat nějaký svůj vůbec biznis, co tě baví, jaký je tvůj životní cíl, co tě naplňuje. Vůbec nad těmahle věcma nepřemýšlej a prostě jenom chaoticky choď tím životem a uvidíš, kam tě ten život zavede. Hořká pravda o škole je ta, že škola je hodně stresující a to kvůli tomu, že jsi třeba v novém městě mezi novými lidma, který neznáš a učíš se o dost těžší věci, než jsi učil na střední a na základce. Ta škola není ani tak těžká jako tím učením, ale je to těžký na psychiku, takže je fakt strašně jednoduchý mít sklony k nějakým závislostem, prostě k něčemu, co tě uvolní, ale je to pro tebe špatný. Takže pokud si chceš fakt ten život nějakým způsobem na té vysoké škole ničit, tak dělej jeden z těch 15 bodů, co jsem ti řekl, anebo klidně všechny. Proč vlastně tohle video točím? Tak z toho důvodu, že všech těch 15 bodů, co jsem ti teď právě řekl, jsem já dělal. Z některých jsem se probral dřív, z některých později, z některých se mnou táhli až doteď, když už jsem dávno dostudoval. A můžu ti slíbit, že fakt si budeš ten život ničit, pokud tohle budeš dělat. Takže pokud jdeš do prváku na vejšce a nevíš, co máš čekat, tak věř mi, když ti řeknu, že je strašně jednoduchý mít nějaký sklonek k závislostem nebo ke špatným věcem, chceš se uvolnit, je to fakt stresující a i ty lidi, co poznáš, tak prostě budeš rád za to, že se s tebou vůbec někdo baví, ale to, že ty lidi jsou třeba špatný a vůbec by se s nima bavit neměl, tak to už je těžký jako vidět, když jsi v té situaci novej. Takže vyvaruj se těmhle věcem a věř mi, že pokud je budeš dělat, tak si ten život fakt budeš ničit, protože já jsem si ho ničil. Takže tohle byla hořká pravda o vysoké škole. Já doufám, že se ti video líbilo, pokud jo, tak mi dej určitě odběr, like a napiš mi do komentářů třeba, jestli nějaký z těch bodů děláš. Takže takhle a budu se těšit u další hořké pravdy.